Ahoj, já jsem Ondřej Honzák z firmy ScooterTuning.cz a dneska tady máme montáž zadních ISS tlumičů na Aprilii SRGT. Takže jdeme na to. Takže se jdeme mrknout, co máme v krabičce. Tadyhle hnedka na začátku vidím, že jsou MIT ABE, což je německy prostě homologací, bych tak jako řekl, takže vlastně tím použitím těchto tlumičů určitě neděláte nic ilegálního. To vlastně pár tlumičů, jsou to tady ty s červenou pružinou, černý provedení s červenou pružinou. Tady máme jeden druhý. Tady máme nějaký návod. Tyčku pro nastavování vlastně předpětí té pružiny. To je věc, která by se měla nastavit vlastně podle váhy jezdce. Tady máme nějaké samolepky. Asi konkrétně návod k tomuhle tlumiči. Pak tady máme nějaký imbus. Jo, ten bude zase sloužit na vlastně zajištění tady toho nastavovacího kroužku. No a vlastně můžeme si tady nastavovat tuhost pružiny, to je vlastně podle váhy. Ta pružina je progresivní, to znamená, že tady vlastně vidíte, že máme daleko větší hustotu toho drátu než tady, takže vlastně jinak bude pružit na začátku toho propružení než na konci. Takže nastavujeme tuhost pružiny, pak tady nastavujeme tuhost tlumiče. To je vlastně i to, jak rychle se bude ten tlumič potápět. No a pak tady máme dokonce nastavení i odskoku, což zase vlastně jak rychle se ten tlumič bude vracet. Jo, to je vlastně mix tady těch všech třech věcí pak dělá ten jízdní komfort, nebo to, jak to drží, to, jak to prostě v zatájce ustřeluje, když se dá plyn a tak dále, a tak dále. Je to docela, bych řekl, složitá věc a je potřeba nějaký čas, než si člověk asi najde to úplně optimální nastavení, pokud by se jednalo o závody. No, pokud se jedná o ježdění na silnici, tak asi to tak dramatický nebude. Půjde o to hlavně si nastavit správnou tuhost té pružiny a případně si tady trošku doklikat ten tuhost toho propružení. Máme tady teda dva, jeden bude levej, pravej, aby tohle to mířilo ven, jinak by měly být stejný. No, tak jdeme rozebrat skútra a zkusit to tam nějak naimplantovat. Tady podívám teda na návod ještě. Jestli nám tady něco píšou. Jo, tady nám píšou... tajvansky asi, jak to nastavit. Tady nám to píšou i anglicky, dobrý. Tadyhle máme ještě jeden návod. Jo, ale to bude něco univerzálního asi. Jo, to je nějaký takový spíš katalog ještě, jaký kód. Má jakou homologaci. To vlastně nás vůbec nezajímá. Tohle by nás mohlo zajímat pak při tom nastavování, když by člověk nevěděl, jak na to, tak co dělat, když to dělá co. No. Dobrý. Jdu na to.
venku. Voilà. Tam rovnou dáme ten novej. Jestli se to povede. Pásne tam krásně. No a teď tady bude ten boj, že jo, tam dát ten šroub, tady ten zpátky. Tady přes ten. To asi udělám spíš tak, že tam nejdřív dám ten vrch. Všechno vylejt. Gumičky nepřišly. Je tam. Teď už jenom to stejné na druhé straně. A je to hotový. Takže jdem na to. Jo, skvělý. Dobrý, je to tam. Takže teďka zase nahoře nejdřív. Tam máš v tom vlastně většinou plyn nebo olej, nebo polovina plynu, polovina olej, záleží jak to je, ale ten, že ten tlumič olejovej, máš ten olej většinou náplň tady vevnitř a když je to hodně namáhaný, tak ten olej se za nějakou relativně krátkou dobu ohřeje a vlastně ty vlastnosti toho oleje se změnějí. Proto je lepší, když je takhle v té externí nádržce, kde má pořád jakoby stejnou teplotu a tím pádem ten odpor. Takže vlastně to pak pruží furt stejně. Proto všechny závodní tlumiče mají takhle venku tu nádobku. No, to jsou obyčej to. No. Zajímavý. No, že tady máš, tady povolíš a vlastně můžeš vyšroubovat to oko asi, já nevím, od 10-15 mm. Takže montáž zadních tlumičů máme za sebou. Nebylo to nic až zas tak složitýho. Spočívalo to vlastně v tom vyndat kufr, vyndat tady ten podsedlový plast a pak to chtělo trošku síly na to vyrvat ten šroub tady z pod tohohle plastu.
A jinak to tam šlo úplně krásně. Tlumiče pasují úplně přesně, mají přesnou šířku toho oka, přesnou dílku, takže vůbec žádný problém. Teďka bude trošičku prácička zase podle toho, kdo na tom bude jezdit, naladit vlastně ty tlumiče tak, aby fungovaly dobře i tady po Praze na dírách a i zároveň při nějaký třeba sportovnější jízdě v zatáčkách, což už je jenom taková ta třešnička na dortu, bych řekl, to, na to se každý těší. Takže tak a to by tak mohlo být pro dnešek všechno z montáže tlumičů na Aprilia SRGT. Už se moc těším, co nám řekne k tomu náš testovací pilot a přitom se určitě zase uvidíme příště. Takže to je všechno. Mějte se, čau.